Bystřice prostě sebrala takovou chajdu a hodila ji na moře. A pak tam byla nějaký pejsek a oni přivedli pomoc a oni zachránili. Teprve v Kanadě jsem zjistil, že to byla slavná groteska s Fatty Arbuckle'em, s tím tlustým komikem, a jmenovala se to Fido to the Rescue. Fido byl ten pejsek, jo, Fido. A on skutečně, to byli novomanželé, Fatty Arbuckle s Mabel Normanovou, jo, seděli, které spali tam takové novomanželské posteli. A v noci přišla lišice a ono je to zahnalo na moře a ten pejsek dopával až na břeh a načeš přišli ty Keystone Cops, ty blázniví policajti, se jejich čele byl Buster Keaton, jo, nebo Frigo, jak mu říkali, u nás se zachránili. Tak to byla moje první vzpomínka. A druhá vzpomínka byla, že moje máti jako mladá holka taky utekla k divadlu, že jo. A hrála se Zdenkem Štěpánkem, který já nevím, jestli utek k divadlu, ale samozřejmě v divadle. A on k nám pak hodně jezdil. A tehdy, když mě byly asi 4 roky, tak natočili první český velkofilm Svatý Václav. To byl ještě němej film. A já jsem tomu nerozuměl, že bylo mě 4 roky, ale díval jsem se na to hýblý obrázky. A najednou Svatý Václav vytáhl meč, dal nějaký rozkaz němej a na zapěstí měl na rukový hodinu.